Ježiš, film Bláznova kronika, no. To je spoustu vzpomínek, to si neumíte vůbec představit. Prakticky vybral si mě pan režisér Karel Zeman, kterého jsem předtím neznala. A bylo to strašně příjemné natáčení, protože on byl takový strejda, strašně příjemný, opravdu hrozně milý. A navíc jsem se tam setkala s kolegy, na které doteďka myslím a nezapomenu na ně, že jo. Ať už je to Petr Kostka, Emilka Vašáriová. No samozřejmě, že už taky jich spoustu nežije, třeba já nevím, Karel Effa nebo Míla Myslíková. Ta mi tam hrála takovou jako jak se tomu říká, když se stará o takovou princeznu, chůva, ano, to byla taková chůva a teď byla taková úžasně vnadná. No a my jsme si tam vymysleli takový špílec, že já jako vůbec vnadná nejsem a jak mě vycpává, než přijde za mnou ten ženich. A ten ženich to byl právě Karel Effa, který lezl v oknem. A všechno se to točilo na barandově v ateliérech. Neumíte si představit, co to byly za nádherné kulisy, to bylo něco úžasného. My, když jsme přišli třeba do toho ateliéru, tak jenom ten hrad, ty hradby, ty stěny, to vypadalo, jako když jsme skutečně někde na nějakém hradě. Úžasně to bylo. A strašný vejšky, takže já se až divím, že ten Effa na ten žebřík tam les. To bylo jako dost zajímavý. No, pak jsem měla, můžu vám říct, že mám teda velice blbou vzpomínku, protože já jsem tam musela třískat takovým bičem šaška a to mi bylo dost jako nepříjemný, protože já taková nejsem a nikdy jsem takováhle zlá nebyla a to byla vlastně taková první role, kde jsem nejenom teda byla fiflena, ale ještě navíc zlá fiflena, že jo. No fiflena, no princezna jsem byla prostě, no. A taky to byla jediná princezna, kterou jsem kdy v životě hrála. Moc jsem se na ty princezny nehodila. No, ale nezapomenu na to, jaký jsem měla kostým, protože já jsem vážila asi 52 kila možná, no a mám 1,60 m, čili ta vejška jak je, není, prostě drobná, že ono to nevypadá na tom plátně. Na tom plátně jsme všichni takový mohutní a nebo v televizi, že jsme každá o 5 kilo těžší a tak dále. No a já jsem měla kostým, který sám o sobě vážil asi 30 kilo. To bylo něco neuvěřitelného a nejhorší byla vlečka. A ta vlečka hrála. To bylo právě hrozně důležitý, že? Takže já jsem tu vlečku měla z nějakého těžkého sametu. Ten byl ještě celý podšitý nějakými prostě hedvábnými podklady nebo něco takového. A ještě vyšívaný perlami. A teď, když mi to přišlápli, no tak já jsem letěla dozadu, že já jsem vůbec měla strach, jestli dokážu jít dopředu, protože já jsem měla furt pocit, že budu padat dozadu. Tak takovýhle mám vzpomínky, hrozně hezký je to.